Čověče, já, počkej. To vám to není kurva blbý, ty vole? Když si přece o mě přijde, mi se jsem čurák totálně. Šílenci, vole. Velký hovno. Tam stojí pomocný kuchař. Ten je kyselý jak pr... Nic nedělá. Ty vole, co tohle za kuchyň, ty vole, má? Parnil tě, vole. Co to je tohle? Vysvětli mi to. Jak jsi velký, ty vole, tak po tobě skočím. No, mám spleteček, jen. Kdy my si sami sebe začneme vážit. Co to je tohle? Ty vole. Tohle bude ostuda, vole, jako barák. Pič, to jsem nezažil. Myslíš, že jsem okej, jo? Mám hrb jak mandolínu, ty bez toho. Pič, myslíš, že jsem okej, jo? Velký hovn. Mám hrb jak mandolínu, ty bez toho. Co to je tohle? Co vám povím, jo? Dneska už jedem. Obdivuju vaši osobní statečnost i vaše nasazení, chlapci, ale takhle si myslím, že to fungovat nebude. Udělají to nejjednodušší na tom, jako, a my to doděláme za ně, jo. Velký hovno. Na tvým místě bych buď to vyměnil doktora, anebo bych si nechal předepsat jiný prášky. Do píči! Tady vole jsem ven z okárně, nebo co? Šílenci. Problémy, organizace, servis. Takhle to nepůjde, hoši. Do píči! Tak on andej, vole, do psí prd. Ečo, ty vole, pevně se. Nikdy rozesmátej, vole. Klepeček jen. Ty mi jdeš akorát do rány, pojď sem. A vysvětli mi to. Myslím, jsem okej, okay, jo. Tepor, ty vole, na nástěnku. Šílenci, vole. Na nástěnku. Jděte do hajku. Přátelé. Co vám povím, jo? Dneska už jedem. Přátelé, co vám povím, jo? Viděl jsem hada srát, ty vole. Žábu bušit pěstí do skály, ty vole. Koně zvracet v barvách francouzský trikolory, ty vole. Dokonce jsem viděl i stíhačky couvat, ty vole. A tohleto jsem teda ještě neviděl. Opa! Do píči! Do! Do píči! Proč zase já, vole, do píči!